Motor znovu extraligový. Tenhle slogan vešel v platnost 12. března tohoto roku a radost jeho českých fanoušků mohla konečně naplno propuknout. Ale hezky po pořadě. České Budějovice zmizely z extraligové mapy v roce 2013, když majoritní vlastník, firma Mountfield, přesunul licenci na nejvyšší soutěž s celým kádrem do Hradce Králové. Neměli jsme licenci, hráče, výstroj, sponzory. Neměli jsme nic. Mountfield si odvezl kostku, pračky, sušičky. Prostě všechno. Fakt jsme neměli absolutně nic. Skupina patriotů v čele právě s Romanem Turkem okamžitě založila novou organizaci a oživila tím tradici jedné významné hokejové značky. Jeho Češi pak bojovali 7 sezon o návrat mezi elitu, 3x absolvovali baráž, leč pokaždé neúspěšně. Až minulý ročník byl postupový, sezonu sice ukončila koronavirová pandemie, ovšem motor jako suverénní vítěz základní části dostal zelenou k přesunu o patro výš. To vše ale bez radostných emocí přímo na ledě po posledním vyhraném zápase. Nebylo to optimální, i když nás samozřejmě těší to, že ty soupeři sami a nám dali ten respekt a poslali nás vlastně o level výš do extraligy, protože se naprosto shodli na tom, že jsme si to zasloužili, ale samozřejmě vždycky v tom bude někdo šťourat a bude v tom hledat cestičku, jak jsme se tam dostali, protože jsme si to na tom ledě neuhráli. Takhle jsme si zakřičeli akorát v šatně před tréninkem v Krumlově, kdy jsme byli na soustředění, kdy nám řekli, že jsme postoupili a to bylo vlastně všechno. No, takže všechny ty emoce, co potom vítězství vždycky jsou, tak bohužel nebyly. No. Pak jsme přijeli, obkroužili jsme 3x náměstí, lidi koukali, co se děje, samozřejmě, že málo kdo věděl, že už je konec. Nic to však nemění na faktu, že cíl motoru je konečně splněn. Po sérii neúspěšných pokusů svých předchůdců přivedl tým do extraligy ve své druhé sezóně v roli kouče českobudějovický patriot Václav Prospal. Já vím, že organizace samozřejmě posledních 7 let se snažila o to, aby se vrátili zpátky do extraligy. Nám se to podařilo po našem dvouletém působení tady, takže jsme na to moc rádi a moc si toho vážíme, že ve čtvrtek vyjedeme k extraligovému zápasu.